Tak, nahrávám. A my si dělá čevík. No, teď. Čevík! Čevík! Já jdu natočit moře. Jež. Ty deštníky to tady dělají skláně, ne? Normálně se to dělá. Teď to tu dali skláně, protože není žádný slunce. To fuj, tady něco je. Šutr, to jo. To je mušle, není? Jo, mušle, to jo, šutr. Kde je mušle? Aha, to je šutr. To je šutr. A já vidím mušle. Malinko. Opičí, to má se rozbohudí. Mami. Jdem tam. Já to. Necakej! Tady to je hustý. To je ono. Jo, to je úplně úcusí. Hej, ty, jak jsou ty kameny zaklíněný, ne úplně. To je hustý, to má. Já chci, aby to hodně naráželo na ty skály. Ale mě to propadá pod nohama. Co? Že se mi to propadá pod nohama. Jo, jo. Dva, to je hustý, ne? Jež. To se jezdí moc. Tady to je hustý. Lidi tam do vody, ne? Ty krávo, by mě ho to zabil, ne? Jsi slyšel to? Jo, jo. Jenom když mi upad na zem, ty pičo, a do písku.